zapojení žákovských družstev z základních škol z Frýdecko-Místecka pokračovalo okrskovým kolem, tentokrát minikopané v Jablunkově. Na hřišti u jablunkovské školy se sešlo 5 družstev minifotbalistů z širokého okolí. Každý tým tvořilo 7 hráčů a brankář. Hrálo se systémem každý s každým a zápas trval vždy 20 minut. Se kterým družstvem jste vítězství, jak se říká, vydřeli? Myslím, že asi s polským Jablunkovem. Nejlepší tým minifotbalistů tentokrát přijel z Mostu u Jablunkova. Ti postupně zvítězili se všemi soupeři a stali se tak finalisty okresního kola, které proběhne ve Frýdku-Místku. Z Jablunkova pro školní televizi Na stopě a z Pravičky České televize Vendula Kantorová a Rostislav Reška.